Tak dobrý podvečer. Moje jméno je Jormí a Mám tu čest vlastně uzavírat tento blok prezentací z dílny našeho sdružení CZNiK. Já když jsem se dozvěděl, že budu poslední, tak jsem chvilku smutnil, jsem si říkal, budu povídat prázdnému sálu. Ale jsem rád, že vlastně se to nenaplnilo. Navíc jsem teda pochopil, že to má i své výhody, že nemusím se stresovat tím, jak dlouho budu mluvit. Jako a, takže já myslím, že to do hodiny dáme. Jako, jo. Takže já tady vítám všechny příznivce digitální identity. Moje téma bude peněženka evropské digitální identity. Vlastně na rozdíl od těch prezentací, které jste doposud slyšeli, které byly o tom, co jsme dělali, co děláme, tak tohle je taková, takové téma hodně nasměrované do budoucnosti. Jak daleké budoucnosti, to ještě, to ještě uvidíme. A moje prezentace má takové dvě části. A ta první bude vlastně obecně o konceptu decentralizované identity, která je základem vlastně té peněženky Evropské digitální identity, a pak se budu v druhé půlce věnovat té vlastní peněžence. A jsme na Linux Days, tak jsem si říkal, že budu, jakoby zařadím tam nějakou takovou trochu techničtější věc. Doufám, že, jsem, že to nebude až, až moc, ale myslím si, že ne. Takže uh, začneme u té federované identity, takový drobný opáčko. Vlastně ta, uh, ten způsob, jakým v tuhle chvíli se používá elektronická identita, kterou znáte uh, možná právě z používání našeho produktu Moje ID, je, že uh, si na obrázku vidíte ty hlavní aktéry, uh, je tady nějaký poskytovatel identity tady nějaká služba, třeba e-shop, tady uživatel a prohlížeč. A funguje to na tom principu, že mezi tou službou a tím, tím poskytovatelem identity na začátku vznikne nějaká, nějaká nějaký důvěra, kde si vymění konfigurace, vymění si certifikáty, pomocí kterých ten, ta služba bude ověřovat Pardon, jestli, bude, jestli ty informace, které obdrží, jsou validní nebo ne. A e, pak vlastně e, ta jejich komunikace při tom přihlašování funguje de facto napřímo. E, byť teda prostřednictvím uživatelova, pro, uživatelova prohlížeče, ale pokud chcete, se chcete přihlásit na tu službu, tak e, ta služba vás přesměruje na, na toho identity providera, tam dojde vlastně k tomu vlastnímu přihlášení. A pak ten poskytovatel identity vás přesměruje vlastně zpátky, ale s těma informacemi podepsanýma, ale ta hlavní vlastnost je, že ten poskytovatel identity je součástí každé transakce toho přihlášení. A ví vlastně, kdy ten uživatel tu identitu použil. Což je vlastnost, kterou někteří kritizují, že se jim to nelíbí, že vlastně o sobě prozrazují tomu poskytovateli identity vlastně všechno, všechno, co dělají, ale je to prostě ten princip, jak, je teďka, jak teďka funguje. Hmm. Tak a posledních několik let se začal vlastně objevovat nový koncept, který se označuje jako decentralizovaná identita, nebo taky self-sovereign identita, SSI, se přiznám, že úplně nevím, jak bych to slovo self-sovereign jako do češtiny přeložil, tak já budu používat ten pojem decentralizovaná identita, která mění tu situaci tak, že staví vlastně toho uživatele jakoby do prostředka mezi, toho, mezi tu službu a mezi toho poskytovatele identit. A ta hlavní, vlastnost je, že ten, ten poskytovatel té identity a ta služba vlastně o sobě neví. A aby to celý fungovalo, tak samozřejmě musí opět začít tím, že oba dva ty konce se zaregistrují do nějakého bezpečného systému, nějakého registru důvěry, kde jsou uloženy ty klíče, pomocí kterých je možné ověřovat vlastně tu jejich totožnost. Ale pak už to funguje tak, že vlastně mezi tím uživatelem a tím poskytovatel identity a že vlastně si ty, ty ten, ta služba a ten poskytovatel identity si vymění něco, čemu se říká anglicky credentials nebo verified, verifiable credentials. Já budu používat termín pověření a, a funguje to na tom, to je prostě balíček dát podepsaný, který ale na začátku vlastně si, ten, si ten uživatel u toho poskytovatele toho pověření vyzvedne. Uloží si ho někam k sobě, do, nějaké, do něčeho, co může být typicky jako nějaká nějaká peněženka. A někdy v momentě, kdy potřebuje, tak vlastně ten, to, to pověření podepsané vlastně předá tomu poskytovateli služby nebo, nebo do té služby. A díky tomu vlastně to může použít vlastně kdykoliv. Takže to je vlastně ten, ten, ten nový koncept, ty základní rozdíly, který bych zmínil. To je samozřejmě taká ta věc, která každého napadne, že to přináší to větší soukromí pro uživatele, protože ten vydavatel toho pověření vlastně neví, kdy to pověření bylo použito a vlastně ani neví, kde bylo použito. Ono prostě, to pověření je uložené v té peněžence a vlastně používá se, používá se jenom vlastně v rámci toho, té komunikace s tím poskytovatelem služby nebo s tou službou. Další takový zajímavý, zajímavý přínos je vlastně možnost offline použití právě v případě, že i ten ta ověřovací služba, i ten uživatel jsou třeba blízko sebe a můžou si vlastně nějakým oskenováním QR kódu, nějakým propojením přes Bluetooth s šifrovým kanálem vlastně to, to pověření vyměnit a pokud, pokud ten, ta ověřující strana má třeba stažené nějaké ty um, důvěryhodné um, seznamy, tak, tak, může vlastně ověřit to um, přímo na místě bez nutnosti připojení k internetu. Třetí taková výhoda, která mi přijde docela zásadní, je vlastně taková jednoduchost použití pro uživatele. V tuhle chvíli, když vlastně používáte jakoukoliv digitální identitu, tak vy přijdete na nějaké, na nějaké stránky a tam musíte si vybrat z nějakého seznamu různě dlouhého, jaká je vaše vlastně identita. V momentě, kdy je použit vlastně tento způsob, tak to typicky je tak, že se vám to baví QR kód, který si vlastně naštete do té své peněženky a ta identita je jakože uložena vlastně v té peněžence, tak vy už nic víc neděláte. Ta je ta vlastně součástí toho pro pověření je informace, kdo, kdo ho vystavil, a nemusíte to jakoby uh, dávat vědět dopředu. To samozřejmě uh, musí splňovat ty podmínky, že všichni ty uh, vydavatele těch pověření používají stejný způsob a stejný protokol a paníženky a k tomu se dostaneme. Co je taková hlavní nevýhoda, která asi každého napadne, je, že vlastně uh, je nutný řešit revokace těch pověření. A vlastně to asi v tuhle chvíli myslím také největší komplikace, která vlastně ještě pořádně nikdo, nikdo nevyřešil. Uh, díky tomu, že je to pověření vlastně uloženo, uloženo v té peněžence, tak se může stát, že mezi tím, co, co je použitý, tak už třeba ztratilo, ztratilo platnost. Nebo zjistí se, že, že, že ty informace, co, co v něm jsou, už jakoby nejsou nejsou validní. Takže tam se musí řešit nějakýma různýma, vymyšlí se různé technologie, jak to řešit. Od nějakých kontaktování, nějakých vlastně revokačních systémů, nebo zkracování dílky platnosti určitě vás napadne, že tento problém jako není nový vlastně. To samé se vlastně řeší v PKI, jako v, v certifikátech a, a myslím si, že a, jestli se jako vysleduje, tak víte, že i tam je to prostě problém že ty, ty revokační mechanismy, jak se, jak se, různě vyvíjely, ty o co se po, a podobné technologie, se pořád jako mění a pořád si zjišťuje, že, že, to úplně nefunguje. Byla krásná prezentace před asi dvěma lety na, na Rajpu od Jeffa Houstona, kde dělali, statistiku a zjistili, že opravdu jako, ta informace, když se revokuje ta certifikace, včas nedostane tam, kam by měla. Takže tohle je docela problém. Ale myslím si, že jako jsou, jsou nějaké takové řešení, jak to, jak, jak to řešit. A ty výhody určitě v tuto chvíli jako převažují nad těma nevýhodama, takže je evidentní trend jako posouvat se, posouvat se tím směrem k té decentralizované identitě. Teď se zkusím teda zaměřit na nějaké ty technické parametry to, ty, toho, toho systému decentralizované identity. Já budu mluvit o třech oblastech. V první oblasti to jsou vlastně nějaké parametry nebo to, co souvisí s tím formátem pověření, jak vypadá ten balíček dát, který se předávají ty strany. Druhá, druhá oblast je vlastně protokoly pro tu, pro tu výměnu těch prověření. A třetí oblast je, jak se vlastně dá řešit ta, ta zpráva důvěry. Využil jsem jakoby perfektní informací, kterou už jako větší, odborníci to řešili a vlastně srovnávali tyto ty různé formáty a zveřejnili vlastně na stránkách Open World Foundation docela pěknou, pěkný takový jako webový formulář, kde je možný si tam proklikat poměrně detailně, jaký ty možnosti jsou. Já to jenom jakoby krátce, krátce proberu, když tak na tomhle odkazu vlastně to mnohem popsaní mnohem detailnějíc. Tak začnu vlastně u, to, u té první oblasti, to jsou ty formáty pro to pověření. To znamená, v tom našem schématu to jsou jako ty datové balíčky, které proudí vlastně od toho vydavatele toho pověření do té peněženky a od ty peněženky vlastně k té, té, té službě. Takže tam vlastně ty lidi, co vyvíjejí tyhle, ty, tyhle, systémy, tak identifikovali několik klíčových vlastností, které by takové takový ty systémy měly mít pár jsem jich tady vyjmenoval, postupně zkusím projít, protože jako je to docela zajímavý. První z nich je termín jako selective disclosure, což je, což je věc, která je, je docela klíčová, i vlastně je, je, to, je, to, zásadní požadavek vlastně to, evropské peníženky. A to je to, že když vlastně získáte jakoby to pověření, vystavíte si pověření, který obsahuje nějakou sadu atributů, tak vy, vy musíte mít možnost, jak předat nějakým, nějaké té službě jenom, výbě, jenom, výběrově některé z těch potvrzení. To znamená, i když v tom balíčku jsou prostě jméno, příjmení, datum narození, adresa, tak vy musíte být schopni předat vlastně třeba jenom, jenom tu adresu. Na to existuje uh, spousta, spousta, řešení, spousta technologií. Uh, další vlastně uh, poměrně důležitá vlastnost a teď hodně diskutovatelná je, je unlinkability, možná jako, nespojitelnost, nevím, jak to přeložit do češtiny. Uh, to vlastně vychází z toho, že jednou z těch klíčových vlastností je, aby uh, dvě služby, kterým vy předáte to pověření, nebyly schopné uh, zjistit, pokud nějakým způsobem spolu komunikují, že pochází od stejné osoby. Uh, jo, Předáte nějakému shopu jenom, jenom svojí, uh, jenom věk třeba, jako když si nakupujete někde nějakou věc a, a jiný třeba to předáte jinému e shopu taky a kdyby měli stejného vlastníka, tak on by neměl být schopný zjistit, že ty dvě pověření pochází od stejné osoby. To není tak jednoduché zajistit, protože uh, vlastně v momentě, kdy se uh, za případě jednoduchých řešení, v momentě, kdy kdy se vystaví to potvrzení, tak to má nějaký digitální podpis a vlastně na základě toho, bez ohledu na ty atributy, vlastně pokud to předáte dvou, jakoby, dvou službám, tak je možné poznat, že to vlastně, je to ten, ten samý balíček, že to vlastně má ten, protože to má ten, ten otisky, otisky vlastně stejný s tím podpisem. <kým> <kým> dá se to jakoby částečně řešit nějakýma technikama, jakože pravděpodobně se bude řešit, že se budou třeba vydávat jakoby sady balíčků s různýma podpisama, s tím, že bude řečený, že ten balíček jeden můžete dát jakoby jenom, jenom, jenom jednu, jednomu. Nebo existujou, uh, existují i kryptografická řešení, které uh, který, uh, který, uh, který vlastně fungují na takovém principu, uh, takový jako používají termín jako uh, multi-message signatures, že vy vlastně jste schopný prokázat, že znáte podpis, aniž byste ten podpis jako tomu, tomu příjemci jako sdělil. Jo. To je taková vysoká kryptografie, jako přiznám se, že nejsem na toto odborník, ale uh, vím, že, že, prostě teď se vede velká diskuze, jestli tyhle ty metody jako je vůbec možné jako vyžadovat, protože nejsou až tak podporovaný, nejsou úplně jako schválený všema jako těma uh, kontrolníma orgánama a podobně. Jinak ještě možná, když se vrátím k tomu selective disclosure, ten způsob třeba, jak je to řešený v, v těch, některých vybraných metodách, je, že tam se diskutovali několik variant, jako třeba, že se budou vydávat ty potvrzení jenom na jednotlivé atributy, nebo teďka vlastně, které, součástí toho nejmladšího formátu, který je zmíněn dole, je, že se vlastně součástí toho pověření jsou jenom heše těch jednotlivých atributů, a vlastně v to pověření, když vy vlastně předáte ten balíček podepsaný, který obsahuje no ty heše, tak vy vedle toho předáte ten jeden atribut. A díky tomu, že vlastně ten, ten ověřovatel je schopný zašovat si ten atribut a zjistit, jestli je opravdu, opravdu součástí vlastně toho seznamu, seznamu těch hešů. Takže takhle třeba se dá řešit to Selective disclosures. Rozsahy a predikáty, další taková zajímavá věc, jako aby to ten systém umožňoval třeba říct, jestli je vám jenom víc než 18 let, nebo i váš věk v nějakém rozsahu. Některé ty systémy to podporují, některé ne. Podpora v hardwareu, podpora pro jako nějakou flexibilitu ve smyslu použití kryptografie, znamená možnost reagovat na to, když se vyvíjí, jako jsou nový, nový algoritmy, jestli ten systém to bude, bude fungovat, nebo, jak, nebo jakoby skončí. Samozřejmě tam se hodně mluví o postkvantum světě. Takže to jsou všechno jakoby, ty vlastnosti, které se v těch, v těch uh, uh, různých přístupech k tomu, jak to, jak to řešit, objevují. Uh, těch různých formátů, které třeba na tom webu najdete, je asi 16. Co já jsem vybral jako zhruba čtyři, které mi přijdou takový jako významnější. Uh, Anon vlastně je ten jakoby, úplně jeden z těch prvních a asi možná nejpoužívanější. Nicméně má právě tu vlastnost, že aby, aby zajistil tu uh, nespojitelnost a to uh, tak vlastně používá Uh, právě uh, ty formáty, vlastně, uh, které jsou označeny jako CL signatures, což je jedna, jedna metoda, vlastně, jak řešit jak zřešit, uh, tady tu problematiku, který jsou ale vázané na, uh, na konkrétní, jako, myslím, že na RSA, a tudíž vlastně jako nesplňují tu podmínku, že by to mělo jakoby se vyvíjet jako, uh, s tím časem, nebo jsou vázaný na konkrétní, konkrétní algoritmus, takže to je jakoby nevýhoda toho formátu. Pak samozřejmě organizace V3C, která se hodně tomu jakoby věnuje, tak má svůj vlastně standard, jak tyhle ty pověření vlastně ukládat v JSONu. Tam je trochu problém, že vlastně oni používají systém JSON LD, což je vlastně systém pro link data, což je rozšíření JSONu, jak uchovávat JSONu jako vzájemný odkazy mezi objektama což některým jako odborníkům přijde, že je to příliš komplikovaný na tak jednoduchou věc, jako je ukládání těch pověření. A to vlastně byl jeden z důvodů, proč vlastně vznikl ten poslední, poslední standard. A pak je tady MDOC, vlastně, což je součást ISO standardu 18155, což je standard vlastně pro, mobilní, pro mobilní průkaz v mobilech což je standard, který vzniká v rámci standardizační organizace ISO. Je populární v USA, vlastně už tam jsou některé státy, které umožňují vlastně prokazovat řidičák. Tímhle tím přes tohleto je tam podpora, myslím, Apple, který to nativně jako v, v, iOSu podporuje. A poslední standard, který zmíním, je vlastně SDG VC, to je nejmladší standard, v praxi možná loni, jako v ITF. Tam je právě uvedený to, že je to vlastně Selective Disclosure varianta JOTU, nebo to, co je vlastně jakoby JSON podepsaný digitálním podpisem. Takže tady prostě vidíte jakoby rozsah vlastně těch variant, jakoby který, který se objevují ve světě těch pověření. Půjdu dál, vlastně protokoly, to, to je to vlastně, jakým způsobem si ty jednotliví účastníci vyměňují ty, vyměňují ty pověření. Opět, nejčastější používaný protokol ve světě blockchainu se jmenuje DITCOM. Existuje protokol zase ze standardizační organizace ISO vázaný vlastně převážně na ten, na, ten, na ten mDoc, na ten mobilní, mobilní průkaz. V tuto chvíli, ale myslím si, že jako nejpopulárnější vlastně, je seda vlastně sada protokolů který se označuje Open OpenID for Verifiable Credentials z dílny OpenID Foundations, která má vlastně tu zásadní výhodu, že má asi největší potenciál v tom propojit ten svět federovaný identity a decentralizovaný identity, protože jako, je to jako lehká modifikace už poměrně známého protokolu OpenID Connect, která je vlastně ve dvou, ve dvou variantách, jednak vlastně OpenID for Verifiable Credential Issuance pro to vydávání a pak dojice protokolu, která vlastně je pro to ver, ver, verified presentations a vlastně je tam ten protokol self-issued OpenID provider verze 2, který vlastně umožňuje vlastně pro to předávání těch potvrzení z té peněženky. Že to je protokol, který jako asi nej, v tuhle chvíli možná má největší, největší potenciál být tím, být tím standardem, který, který, bude, bude použit. A třetí vlastně oblast, to je vlastně oblastí zprávy důvěry, to znamená, jakým způsobem si ověřit, že opravdu ty informace, které ať, ať už, třeba na straně vydavatele, že komunikuju se s důvěryhodnou peněženkou nebo peněženky, že, že předává ty údaje důvěryhodné služby nebo ty služby, že ty data jsou opravdu od toho vydavatele identity, je právě ten, ten, ten trust management tak tady zmíním jenom pár technologií. Vlastně to vlastně Hyperlogy Foundation, to je jako, jako velká nadace, která vlastně se zabírá právě tou decentralizovanou identitou v souvislosti zejména s blockchainem. Tady možná je takový jako asi zdroj toho mýtu, že vlastně decentralizovaná identita znamená blockchain, což vlastně dřív asi bylo, ale vůbec to tak jako nemusí být. Takže vlastně je tam software, který vlastně se hodně používá, spousta firm ho má nasazených, právě běží na něm jako nějakou formu TLT identity. Vlastně další variantou je síť, kterou vybudovala Evropská komise, která se jmenuje EPSI, která právě má sloužit k nějaký jako fungování jako blockchainu pro, pro veřejnou zprávu, potenciálně jakoby pro komerční sféru později. A je to, se, asi, asi nějaký bločin, na který možno ukládat buď, ty, buď právě ty uh, údaje souvisící s identitou nebo nějaké další pověření o, o akademickém světě a podobně. Uh, zajímavý asi možná je, že uh, vlastně v Česku jsou dva uzly, z níž, uh, jeden už několik let provozuje naše združení, Celá ta služba zatím je teda v nějakém pilotním módu, zatím se nedostala do produkce. Další možnost, vlastně, která v tuto chvíli už se jako používá, zejména pro uh, certifikační autority nebo obecně pro ty trust service providery, jsou uh, vlastně trusted listy Evropské unie. To je prostě jenom databáze, kde jsou prostě seznamy uh, podepsané seznamy všech uh, důvěryhodných autorit, to znamená i toto je možné jako využít. Uh, možná pro nás, jako pro poskytovatele uh, DNS uh, služby, je zajímavá uh, jiná technologie, která se jmenuje Train, která využívá vlastně možnosti, že v, přímo v DNS záznamech u domén jsou uloženy nějaké odkazy na tom, jak, jak vyhledávat, uh, vyhledávat ty listy. Tak, Teď jsem vás zahltil spoustou zkratek, spoustou technologií, teď si to zkuste jako vynásobit mezi sebou, když si se te prostě, já nevím, těch deset možností, tady, deset, tady, deset, tady, vyjde vám tak jakoby asi tisíc kombinací, jak vlastně je možný ten, ten systém té decentralizované identity postavit a, a vlastně uh, uh, je třeba z toho něco, něco vybrat. Jenom v uh, vlastně už to tady zmínil kolega Paltán, uh, dost těch standardů vlastně se který je teď jsou hodně diskutovaný se vyvíjí právě v rámci ITF, zejména v rámci pracovní skupiny OSVG. mluvil jsem o těch Selective Disclosure je tam, Jsou tam standardy právě na tu revokaci, na ty jakým způsobem ověřovat tu platnost. Za měsíc vlastně ani ne, tady bude ITF, takže prostě můžete být do toho, můžete s těma odborníkama diskutovat proč zrovna ten formát je lepší než, než konkurenční. Tak, to byla ta první půlka. A teď se teda dostáváme vlastně k tomu vlastnímu konceptu uh, vize Evropské komise, která uh, se rozhodla, že uh, má smysl vlastně uh, jakoby udělat tady tu změnu a začít tu ide digitální identitu řešit právě decentralizovaně a přišla s konceptem vlastně uh, právě digitální peněženky, do které bude moct ukládat jako vaši totožnost, prokazovat totožnost, uh, další různá oprávnění, uh, řidičský, cokoliv dalšího, kvalifikace, vzdělání, zdravotní potvrzení, dokonce i pomocí ní bude možné jako digitálně podepisovat dokumenty. Uh, ten vývoj vlastně penženky Evropské digitální identity běží ve čtyřech paralelních procesech vlastně. Běží legislativa, to znamená, je třeba schválit uh, tu nový text vlastně nařízení uh, ADAS. Uh, uh, vzniká vlastně uh, něco, co se označuje jako toolbox, to znamená jako technický parametry řešení. Vzniká vlastně uh, referenční implementace pro tu peněženku a, a běží vlastně, uh, vlastně rozsáhlé piloty, které mají vlastně pilotovat použití peněženku a to to ekosystém. A teď co je zajímavé, zajímavý tyhle všechny procesy běží paralelně a jakoby najednou. Jo? že vlastně Evropská komise se rozhodla, že to nebude tak, že by nejdřív připravila legislativu a na to nějaké způsobem navázala to technické řešení. Jo? A nebo až bude technické řešení, tak by řešila jako, začala řešit jako nějakou referenční implementaci. Všechny tyhle ty procesy běží uh, paralelně, vzájemně se vlastně ovlivňují. Uh, to technické řešení vlastně je ovlivněné tím legislativním uh, procesem. A dost jako je to, je to takový experiment, kterým přijde se úplně nedaří jako nějak, nějak sladit a jako ty různě věci drhnou, čekají na sebe a ještě se k tomu dostanu. Co se týká té tý legislativní části, komise vlastně první návrh zveřejnila před dvěma lety v červnu. A na konci loňského roku v rámci českého předsednictví vznikl jako revize nebo návrh Evropské rady jako alternativy toho řešení. Letos na začátku roku vlastně se to dostalo parlamentu, takže Evropský parlament navrhl svoje řešení a teď vlastně běží něco, čemu se říká trialog mezi těma třema institucemi, že musí doiterovat do nějakého souladu, že všichni jakoby budou souhlasit s tou variantou, která byla vybrana. Na konci vlastně švédského předsednictví v červnu jako výsledek publikovali nějaké provizorní, provizorní dohodu na těch všech spodních bode, bodech která by se měla promítnout do uh, legislativního textu, ale je říjen a vlastně nic jsme neviděli od to, to, toho června. Jo, takže tady je prostě uh, nějaký zádrhel, uh, co jsem slyšel jako zlý jazykové tvrdí, že, že, že prostě ten problém v tuto chvíli je v, uh, v tom digitálním podepisování, protože... Jedna z těch věcí po těch sporných bodech bylo, že se dohodli politici, že, že digitální podpis, vlastně pořízení digitálního podpisu bude zdarma. A je logicky, že vlastně teď se ozvaly jakoby certifikační autority a spousta biznesu, který jako v, tom, v, tom, v, tom, je a že si jim úplně nezdá, že by to prostě mělo takhle jakoby interferovat. Takže ideální scénář, který vlastně by mohl nastat, je, že pokud bude letos schválná legislativa, pak je půl roku na nějaké vydání prováděcích aktů a pak budou mít členské státy vlastně dva roky na tu implementaci, tak, takže s tou plnou dostupností v Evropské unii se, potká, se, se dočkáme někdy v roce 2026. Možná se toho dožijeme, uvidíme. Tak další bod je vlastně ten toolbox, to znamená tyto technické řešení. Vytváří ho skupina odborníků ADES Expert Group, což jsou vlastně víceméně zástupci členských států i vlastně zástupci DIA, vlastně jako, jako organizace, která to na starosti tam zasedá na tom jednání. Ten hlavní produkt, tomu se říká Architecture and Reference Framework, RF, je k dispozici na GitHubu, to je jakoby pozitivní. Ta skupina se snaží pracovat agilně, definují nějaké jakoby epics, tomu říkají vlastně, který popisují nějakou část oblasti té problematiky a ty postupně zpracovávají. První verze vyšla v únoru, druhá vyšla v dubnu. V červnu byla schválená další verze. Možná jsem neřekl, že vlastně ta skupina zveřejňuje své zápisy na webu, tam potom je jakoby odkaz, takže jakoby relativně jako veřejně je možné sledovat, vlastně na čem dělají z těch zápisů je, je zřejmý, že vlastně další verze byla schválená v červnu a měla být v červnu publikovaná, ale zase je říjen a vlastně publikovaná nebyla. Dá se očekávat, že se právě čeká na to, až vlastně se politici dohodnou, jak vlastně by to mělo vypadat a pak teprve bude asi zřejměná další verze vlastně toho, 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 frameworku. Na tom GitHubu jsou vlastně ty, ty texty, jsou tam ty revize, Uh, jsou tam issues, lidi tam diskutují nad některýma těma oblastma, který jsem právě zmiňoval, takže to je docela zajímavé, jako počtení to sledovat, kdo si co myslí, jako jak by se něco mělo dělat a podobně. Uh, tady je jakoby uh, ta architektura vlastně tý, toho, toho, celého ekosystému, té peněženky. Jenom krátce projdu uh, některé body. Uh, jo, tady vlastně uh, v té terminologii se tomu neříká by už jenom credentials z prověření, ale oni používají termín je jako Electronic Attestation of Attributes a nebo QEA, to jsou jakoby kvalifikovaný elektronický atributy, atestovaný atributy, což se liší jenom v tom, že tohle asi bude mozdověk dokoliv a tohle ten, který projde nějakou kvalifikací. Klíčovou roli hraje ten Pit provider, to je ten poskytovatel těch personálních dát, to jsou ty údaje o osobě, by ta digitální občanka. Uh, ty se můžou uložit do té peníženky, nějaká ověřovací strana bude mít možnost vlastně ověřit vlastně tu, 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 uh, ty údaje. Tu peněženku bude poskytovat nějaký, bude vyrábět nějaký výrobce, ale nějaký poskytovatel za ní bude garantovat, který bude poskytovat celý to vlastně řešení nad tou peníženkou postavený a celý to vlastně zastřešuje nějaký poskytovatel těch důvěryhodných listů, kde se to vlastně musí propojit. Z pohledu těch formátů a protokolů tady vlastně je první dohod rozhodnutí, který tady padlo, je vidět, že vlastně celý se to rozdělilo na dvě typy konfigurací. Konfigurace typ 1 a typ 2. Přičemž v rámci té konfigurace typ 1 bylo dané, že se vybrali vlastně z těch dvou, z těch spousty formátů se vybrali ty dva, to znamená ten SDJOT a, a ten MDOC, nebo vlastně ta, mobilní, mobilní MDL vlastně systém na ty peněženku. A vybrali se vlastně uh, uh, OpenID, vlastně ty protokoly, které zříkly OpenID Foundation pro vlastně pro tu uh, o, online flow a protokol tý, toho mobilního průkazu pro pro tu offline vlastně uh, offline uh, transakci. Nicméně ještě tam ta možnost, jakoby, tý, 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 konfigurace, která je hodně otevřená a počítá se s tím, že tam bude, tam bude taková divočina. A tam můžou ty různí poskytovatelé těch pověření mít různý protokoly a pak bude záležet na tom, jestli, jestli budou jako uznatelný nebo nebudou uznatelný. Drobným písmem je tady možná taky zajímavý vlastně, že jak by mělo být jakoby kryptograficky zabezpečený, to už asi nepřečtete. <laughs> je, tady, je tady vlastně napsaný, že vlastně se počítá s různými variantami, že by to, to klíče měly být v Secure Elementu, třeba v tom mobilu, nebo na externím zařízení, nebo dokonce na vzdáleném HSM. -ku, jo. Takže to je takový první náznak toho, že vlastně nemusí to všechno být v tom mobilu, může to být i jako, i jako vzdáleně. Třetí bod, kterým se chci věnovat, je teda ta referenční implementace. Bylo vybraný konzorcium Netcompany Intersoft a skitales, familiárně se označuje jako Nisky, který má připravit vlastně nějakou referenční vzorovou implementaci kterou budou moc pak používat ty členské státy nebo ty různý systémy, které to budou chtít se integrovat s tou peněženkou. Bylo mě to být open source, to je jakoby docela podstatný, že každý by to měl jako být schopen si, si auditovat a proskoumat. Zase, vlastně verze 0.1 byla plánovaná v červnu, pak se říkalo, že byla, bude odložená na září, ale zatím pořád nic. Co, co je třeba zajímavé, je, že určitě v plánu vytvoření nějaké vývojářské komunity na GitHubu, že s tím releasem ty první verze by měl být nějaký webinář ze strany toho konzorcia, kde by měli nastínit, jako, jak, jak, by se to mělo celý, celý fungovat. My vlastně i zajímavý, vlastně jsme v kontaktu s tím konzorciem, protože oni paralelně vedle toho pilotují nějakou možnost, jak by se ta peněženka dal inicializovat i z uzlu, takže máme vlastně ten jejich systém vydávání toho pověření vlastně napojené napojen na náš IDAS uzel a testujeme s nimi, jestli tohle je cesta, i když by to vypadá, že to je spíš jako pro nějaký jenom testování. Tak a Jo, když to shrnu vlastně k té digitální peněžence, co je důležitý možná zmínit, že ona by měla mít možnost uložit tak identitu fyzický, tak i právnický osoby. Což je takový koncept, který asi není dost jako obvyklý, ale, ale je to tak, vlastně i, i právnické osoby by měly mít možnost uložit si tam svoje, svoji identitu. Dej se předpokládat, že budou různé formy. To znamená, všichni mluví o mobilu, o peněžence, ale to vůbec není jako vytesaný do kamene. Může to být desktopová aplikace, může to být nějaká cloudová služba spojená třeba s nějakým fidotouknem, vlastně, kde budou ty klíče uložený, který vás jako jednoznačně spojí. ta cloudová služba má dost jako smysl třeba právě v případě těch právnických osob, kdy se dá očekávat, že tam bude nějaká přímá interakce, častá při, mezi, mezi těma ověřovatelama a tou, tou peněženkou. Co je podstatné, že bude určitě vyžadována nějaká certifikace nebo nějaká atestate, atestace, těch peněženek. To znamená, ne všechny, jako dost pravděpodobně ne všechny, o, o, jo, když si prostě jak, jaká je diverzita mobilních zařízení, kdy některý vlastně umožňují jako ten, ten secure element, některý, některý, některý neumožňují, tak dovedu si představit, že prostě ta peněženka nebude fungovat na všech telefonech. Jo. Každá peněženka nebude fungovat na všech telefonech. nejenom vlastně ta referenční implementace vzniká, jakoby by měla přijít s nějakou open řešení. asi je to půl roku, co vznikla organizace Open World Foundation, o které jsem už zmínil, ta má zajímavou ideu, že chce vlastně přijít s takovým jakoby open source jádrem pro ty digitální peněženky po vzoru toho, jak v tuhle chvíli vlastně funguje Blink pro, pro webový prohlížeče, což je open source jádro, který vlastně je součástí Chromia a je ve většině webových prohlížečů, ale všichni vlastně, všechny používají to open source jádro, která se nějakým způsobem vyvíjí. To znamená, to možná dává takový jako vhled, že je možné, že peněženka ve finále bude něco jako browsera že bude jich třeba pár, a který, kterým budeme věřit, který si vybereme a ty budeme jako používat. Určitě si myslím, že bude těch peněženek víc druhů, přičemž uh, už v legislativě je řečený, že každý stát si může rozhodovat sám, jaký peněženky bude pro své občany uznávat. To znamená, pokud se všichni shodnou na jedné, může být jako dost nepravděpodobně jedna, může být 27, každý stát bude mít svojí, může být ještě víc. Uvidíme. Tak a poslední téma, kterým se budu věnovat, jsou ty uh, Large Scale Pilots, ty rozsáhlé pilotní projekty, uh, který vlastně uh, jejich vznik inicioval, iniciovala komise s tím, že bude z 50% financovat jejich činnost a který mají jako pilotovat vlastně celé to řešení. Uh, vznikly čtyři, uh, tady jsou vlastně vyjmenovaný Uh, největší ten potential má vlastně 130 organizací, jakoby združuje nejmenší ten nobit vlastně 20 organizací, jsou jako velký konzorcia. Uh, ve třech z nich jsou zástupci uh, z Česka taky. Je tam Autocont, uh, vlastně v tom dc 4 u je kancelář zdravotního pojištění, vlastně ty tam chtějí pilotovat jako třeba vydávání uh, průkazek zdravotního pojištění do té penženky, další zajímavý use case. A v tom konzorciu EVC vlastně jsme my, jako CZNIC, je tam Avast, teda teď už Gen digital a je tam nakonec i vlastně, jako takový associated partner, jako takový pozorovatel. Ty konzorce oficiálně začala pracovat jako v Dubnu, ale jejikož, jelikož jejich hlavní smysl je vlastně pilotovat nebo využívat třeba tu referenční implementaci, která není k dispozici, tak teď jakoby, tak, tak jako spíš diskutují, co budou dělat, co by měli dělat a, a jsou v takovém trochu jako uh, váku, což spoustě těch konzorcí, které měly třeba nabačetovaný rozpočet, jako docela vadí a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Poslední vlastně dva slajdy věnuju jako roli našeho združení vlastně v rámci toho konzorcia. Možná jste zaznamenali, že vlastně vyšla nová směrnice NIS 2, která vyústí v, v se připravuje teď implementace nového zákona o kybernetické bezpečnosti a ta směrnice vlastně vyžaduje, aby doménové registry mnohem víc ověřovaly držitel domén. Už jsme to tady několikrát zazněli, zaznělo, viděli jsme tady, jak, jak prostě je problém phishingu, jak se snažíme jako my sami ověřovat. To znamená, uh, jedna z těch přímo z těch recitálů tý, toho, toho znění, toho NIS2, NIS2 je, že že digitální identita je prostě perfektní uh, příležitost, jak vlastně ověřovat tu totožnost uh, pro ty doménové registry. To znamená, my bychom rádi v rámci toho pilotu experimentovali s využitím té peněženky právě pro, pro tyto, tyto use cases. Uh, jeden z nich vlastně Budujeme jako nový portál vlastně pro to ověření totožnosti. Už se tady viděli jeho screenshoty. Je budovaný tak modulárně, aby bylo možné vlastně do něj jakoby přidávat různé způsoby ověření totožnosti. A jeden z nich určitě bude ta digitální peněženka, až se v objeví. To je, to je spíš takový jednorázový ověření, ale máme tady naší aplikaci doménový prohlížeč, kam vlastně se můžou uživatelé identifikovat v tuhle chvíli vlastně pomocí moje ID nebo obecně evropské Evropský identity. Tak tam samozřejmě chceme taky dostat tu peněženku jako další možnost, jak tu peněženku využít zvažujeme vlastně zapojení registrátorů, který jsou primární kontakty vlastně pro ty, ty držitele domén, aby oni použili tu peníženku a pak nám to pověření nějakým způsobem předali třeba právě v rámci těch e transakcí. A vlastně zároveň zkoumáme takovou jako možnost, že by mohli třeba vystavit pověření o vlastnictví domény do té peněženky, že by tam byla informace o tom, že vy jste vlastník této domény, která exporuje tak a tak. Dovedu si představit využití takového pověření třeba pro vydávání TLS certifikátů, už přijdete k certifikační autoritě. Ty všechny fungují v tuto chvíli většinou tak, že když mají ověřit vaše vlastnictví domény, tak musíte buď uložit nějaký TXT záznam do DNS, nebo, nebo vám přijde e-mail na nějakou adresu, kde musíte kliknout. Tady vlastně by to bylo v jednom, v, v jednom kroku, kdy vy prokážete svoji totožnost a zároveň vlastnictví domény a vlastně na jeden klik byste dostali vlastně tu doménu. Určitě je to, to zajímavá věc, jako samozřejmě spíš pro firmy, a než, než vlastně pro, pro asi pro osobní použití. A samozřejmě jsme taky poskytovatel identity, to znamená, chceme tam nějakým způsobem pilotovat jednoduchou cestu, jak z moje ID inicio, iniciovat tu peněženku, to je určitě věc, která se možná ukáže, že nakonec jako nebude použitá, ale minimálně pro ten pilot si myslím, že to, že, že to, je, že to je zajímavý, že máme vlastně možnost, máme přes 80 tisíc vlastně důvěryhodných ověřených identit napojených na základní registry, takže vlastně můžeme třeba spolupracovat s tou kanceláří zdravotních pojišťoven, kterým v základě toho budou zkusit vydávat jakoby ty průkazky zdravotního pojištění. Do toho uvidíme všechno možné. Uh, zároveň, uh, proč neskusit, budeme zkoumat, zkoumaš. <laughs> no, práce jsem psal na poslední chvíli, poslední slide, je spousta překlepů. Uh, možnost kombinovat vlastně ty osobní aplikace a cloudové klaudu, služby, například pro možnost synchronizovat i pověření, v případě, že ztratíte telefon, tak v tu chvíli vlastně ztratíte všechny pověření, takže by bylo dobré mít ty pověření někde třeba v cloudu a mít si je možnost znovu na do peněženky. A nebo samozřejmě, vzhledem k tomu, že se počítá s tou možností nějaké cloudové peněženky, tak proč by moje jedině mohlo fungovat jako třeba taková cloudová, cloudová peněženka. Takže, co na závěr, pokud se těšíte na peněženku, bych použil takovéto anglické don't hold your breath. Ještě to chvíli může trvat. Ten systém té federované identity určitě zdaleka nekončí. Vlastně ta naše zkušenost je taková, že i když prostě třeba nařízení EIDAS, tak jak je teď, vstoupilo v platnost v roce 2018, tak máme pět let a vlastně a ne všichni jako se na to jako dokázali přizpůsobit, tak i když vlastně ty peněženky vzniknou, tak bude několik let trvat, než, než vlastně se rozšíří mezi lidi, než se rozšíří mezi ty poskytovatele služeb. Ta revize vlastně staví na tom, že ta peněženka je paralelně s, tě, s tou federovanou identitou, s tou centralizovanou. Jo. To znamená, určitě dokud nějaká země bude používat tu federovanou identitu, tak podle toho nařízení my musíme být schopní uznávat. To znamená, všechny ty naše služby by měly stále používat jako tu federovanou identitu právě z důvodu té, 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 té paralizace. Jak to bude u nás, úplně nevíme je to asi měsíc, co v rámci Rady vlády pro informační společnost vznikla pracovní skupina, která by měla pomoct s definicí vlastně toho, jak to, jak to, u nás bude. Jsme na vlastně pozvaní, takže můžeme jako sledovat a komentovat ten vývoj. Asi tušíte, že vlastně, nebo víte, že tak, nás čeká takový předskokan té paní Ženky vlastně na začátku příštího roku vznikne nová aplikace na e která teda bude jenom pro to offline použití pro offline prokázání a digitální zotožnosti, ale myslím si, že může mít smysl v tom, že lidi jakoby připraví na to, jak vlastně ta peněženka bude jednou vypadat. Tak, a já vám děkuji za pozornost. Budu rád, když budete mít nějaký dotaz. Chtěl bych se zeptat, jak se, ví, ví se, jak bude. Ta, to propojení, nebo co bude potřeba propojit e-doklady versus EUDIV? Nebo co, jaká jako přesně... je vazba té aplikace, která teďka vznikne? Vrůzkou, to, co vznikne a co bude potřeba jako dodělat nebo respektive předělat, aby to bylo operabilní mezi sebou. To... Nebo, nebo nevím, se to jako bude... Já se přiznám, že ještě neznám jakoby to technické řešení, které bude detailně, který bude použitý pro ty e-doklady, ale... Uh... Dovedu si představit, že, že to bude jakoby, no myslím si, že to, co, to, co jsem zatím zasleh, tak oni se snaží, aby to jako nějaká vazba tam byla. To znamená třeba, že ty formáty, ty, myslím, že ty formáty, které budou v té peněženci, budou ty, ten, ten MDoc, ale jak jsem pochopil já v tuhle chvíli, tak ta stávající e ty e aplikace těch e je vlastně, nebude třeba žádná integrace vlastně s okolním světem. Ta bude jenom o tom, aby dva lidi, kteří mají uh, tu ověřovací aplikaci a tu publikovací aplikaci, aby si mohli něco ověřit. A vlastně nepočítá se s tím, že by vznikla nějaká aplikace třetí stran, která by nutně musela jako, uh, s tím systémem interagovat. No, takže spíš si myslím, že, že, že jako postupně tu tu, to převezme, jako tu, ta, ta, evropská paněnka převezme tu funkcionalitu a ty e-doklady zaniknou ještě jednu věc. Napsal jste tam Rada Evropské unie. Nebo to, napsal tam Evropská rada a má to být správně Rada Evropské unie. Jak jste tam psal. Jo, té, té rada, je, to, rada... to jste tam napsal, to, jako ne, to nejsou ty ministři, ale to je to jedno setkání jednou za rok těch hlav států. Dobře. Jenom to byla technická. Nechci se hádat. Jako. Jo, Vím, že jako rozdíl mezi radou Evropské unie a Evropskou radou je. jako a, a Jestli jsem použil tu správnou radu, možná, že ne. Nevím. A, ne. Myslím si, že jo, ale nebudu se hádat. Jako, nebudu. Se. A jak jsem se nedávno dozvěděl o těch edukadech, tak oni to prezentovali takže vlastně člověk bude muset nosit ty fyzické doklady a vyřeší to všechny problémy, jako věřování totožnosti. Ale zároveň tam je, že vlastně ta přijímající strana tak kráko ověřuje to, tu totožnost nebo něco jiného, takže bude muset být někde zaregistrovaná. A já myslím, že to, se vztahuje i potom na, ten, na, tu evropskou peněženku, že nevím, jak tohle to by mělo nebo zajímalo by mě, jak by mě tohle to mělo řešit tu situaci, kdy jsou dvě, dva lidi, který se potkají někde a potřebují si prokázat totožnost, třeba u dopravní nehody, nebo uzavírají nějakou kupní smlouvu a potřebují si vzájemně e, prokázat totožnost a ten fyzický doklad nebudou mít, tak jak vlastně to vyřešejí, ať už s e nebo s tou novější potom evropskou peněženkou, jestli bude nějaký způsob, nebo počítá se s nějakým způsobem, jak si tyhle ty lidi, kteří nebudou, ten, nebo ten, ta ověřují, ten ověřující člověk, nebude někde zaregistrovaný jako, jako nějaká ověřující strana, jak si vlastně totožnost prokážou. Dobrý dotaz? Nevím. <laughs> ne, jako, myslím si, že to, že se ta strana registruje, je jako důležitý, že vlastně ten, ten, kdo prezentuje vlastně to, to pověření, takže má možnost jako vědět, komu ho vydává vlastně nějakým důvěry, důvěrným způsobem, že to, že, protože vlastně předává mu osobní údaje, on by měl nějakým způsobem jako z GDPR vlastně jako vyjádřit souhlas, že předává to osobní údaje. Je fakt, že vlastně tohle se v tom, v tom fyzickém světě moc neřeší, jako v případě toho ukázání té občanky, ale... Uh, jako když teďka ukážu, když ti ukážu občanku, tak ty vlastně jako důvěřuješ. To znamená, já ti stejně ukážu ten mobil a ty mu stejně důvěřuješ. V momentě, kdy, když chceš uvěřit, že ty, že ty data jsou platný, tak potřebuješ nějakou komunikaci s nějakým třeba registrem prostě pro ověření platnosti a podobně, takže proto už, proto už vlastně se potřebuješ jakoby zaregistrovat. To znamená, Myslím si, že na to jako jenom zkouknutí jako to možná bude fungovat stejně, ale jako nebude to, aby, aby jsi tomu jako věřil opravdu, že to tak je, tak asi bude ta registrace potřeba. No. Třeba to bude jako nějaký lightweight, že já si na stolu aplikaci, prostě klik, klik, klik se zaregistruju a pak to můžu používat. Jo. Takže, ale jestli to tak bude, já nevím. Hm. Já bych se chtěl zeptat, jak, jak dlouho, jak, jestli už je nějaká idea, jak, jak dlouho bude platit to, to pověření. Třeba jestli je tam ten, tendence toho, že, že občanka bude fakt platit tak, tak dlouho, jak, jak třeba fyzický doklad. A nebo jestli, jestli pro nevím, adresování revokace a, a, a toho problému to spíš bude tendence mít jako hodně, hodně kratší. No? Jako v té v evropské penížence, tam si myslím, že to souvisí právě s tím, s tou diskuzí o těch mechanismech té revokace. Který, který, vlastně se zjišťuje, že každý, každý má nějaké nevýhody a že ta tendence vlastně asi bude zkracovat to pověření. Ta naše, ta naše aplikace e doklady co jsem viděl v poslední prezentaci, tak tam to prostě vyřešili jako natvrdo, že to pověření bude platit jeden den vlastně a bude se automaticky jako toho by nový pověření. Vlastně každý den si ta aplikace stáhne jako právě platní pověření a vlastně vyřeší to takhle v té evropské peníze to ještě není řečený vlastně, tam o tom diskutujou, diskutujou a diskutujou. Já mám dotaz, jestli si myslíte, že se vlastně tohle řešení podrží udržet nějak uživatelsky přívětivé. Proč se ptám? Protože mi připadá, že už současná jako identita občana, pak se tam pracuje s pojmem NIA, bank ID, moje ID, značná, vysoká, nízká, různé prostě pojmy, které pro ty uživatele podle mě jsou jako už teď neuvěřitelně složité pro ty běžné uživatele. A teď se do toho přidá ještě nějaká uh, jiná typ identity, kde ještě teda jsem, jsme se teď dozvěděli, že tam možná bude víc aplikací a různé státy budou různá, uznávat různé aplikace a bude jich možná víc. Uh, uh, jako už teď mi připadá, že je to opravdu složité a nedokážu si představit, že ještě jako tu komplexnost toho pro ty uživatele zvedneme. Jako, já si myslím, že i přesto to bude jako uživatelsky přívětivější než je stávající řešení. Protože vlastně, uh, ano, vlastně pro to, proto instalaci té peněženky vy si budete muset vybrat, buď to nebudete řešit a prostě stáhnete si nějakou aplikaci z nějakého seznamu, uh, nainstalujete si, vlastně nahrajete si tam jakoby tu občanku a pak to vlastní použití, který, jak jsem říkal, je složitý vybírat, vybírat si mezi těma identitama, tam bude QR kód, ten naskenujete, vyskočí vám potvrzení, prostě potvrdíte a, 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 bude to. Jako, a bude to mělo by to fungovat stejně prostě pro, všechny, pro všechny služby. Jo. Takže aspoň tohle to mi přijde, že je taková jako věc, která v tomhle systému bude jako uživatelsky přívětivější. Takhle. Já jsem zmínil to, že vlastně v tom legislativním textu jsou uvedeny vlastně tři možnosti, jak ta peněženka vlastně může být jako vzniknout. Jedna možnost, že ji vydá stát tu aplikaci, Uh, druhá možnost, že ji vlastně vydá nějaká pověřená, pověřená osoba státem. A třetí možnost, že stát jako oficiálně uzná, že nějaká peněženka vydaná někým jiným jakoby pro něj, uh, je pro něj akceptovatelná a bu bude moct do ní jako uh, uložit tu, tu identitu. To znamená, v, ty, v té legislativě je to popsané takhle. Jo? To, co si který stát vlastně vybere, to už záleží na něm. Samozřejmě jako dává to na prostý smysl, může se stát rozhodnout, Každá paní která splňuje akreditaci, splňuje všechny náležitosti, tak já ji jako uznám. To je jeden, jakoby jeden z přístupů. Nebo může říct, že prostě ne, já tady vydám nějakou oficiální státní aplikaci a všichni jako budete jakoby používat, protože jako je to pro mě jednodušší, jako nemám takovou obavu. Ale v tom textu vlastně bylo, jakoby byly vybrané, byly popsané ty možnosti všechny tři a s tím, že každý stát se může rozhodnout. To, jak to dopadne, v tuhle chvíli nevíme. Jako, to je velká otázka, vlastně, jestli v tom je nějak, jako, debatuje se o tom, že vlastně ta monetizace by mohla být vlastně v těch, v těch, jiných atributech, vlastně v tom jako vystavování těch dodatečných vlastně atributů, s tím, že jako nějaký základ vlastně bude zdarma a, a, a za peníze si budou prostě ty, ty, firmy jako vystavovat nějaké prostě svoje atributy. A, <kým> Co se týká té tý tam si myslím, že tam ani není důvod, jako aby to bylo nějak monetizovaný. To je prostě kus jako softwaru, který jako vznikne a myslím si, že jako, uh, to prostě bude aplikace, zvlášť když existuje open, bude, bude existovat open source řešení, tak jako tam asi výrobce peněženek uh, nevím, jako, jestli budou mít nějaký důvod, to, uh, možnost to monetizovat. Možná, když budou vyvíjet pro stát tu nějakou peněženku, třeba tam, tam, samozřejmě je to na tom, na tom vztahu, že stát si u nich objedná jako vy, vyrobení peněženky, pokud nechcete použít tu open source. To, jsou taky, to je jedna z možností. A pak vlastně ty, ty, ty další pověření. No. A pak se vlastně uvidí, jak to dopadne, co z toho bude zdarma a co z toho nebude zdarma, protože to je teď o tom se vede velká diskuze vlastně na té legislativní úrovni.